Jo, tohle je hip-hop spole, ty zmrde. Sbírám kukuřici, aby ti furt nesmrděla prdel. Zezbírej tu trávu, krávo, nebo tě sundám, dostaneš kopačku na zádo. Dávám špeka ve svým zetoru, ty píčo. Sklízím další obilí, abys měl véču, píčo. Tvoje matka vůbec neví, jaký to je točit volantem v takovým vedru, zmrde. Jo, tohle je hip-hop, vole, vemu děcka sebou, nenechám je ve škole. Jedu jak piča, 4-5, dávám tomu plnej kotel špagetky. Nevíš co, ta hudba prostě k tomu vůbec nevalí.